jste tady, ahoj! Taky chcete, abychom se už konečně v Česku mohli brát? Ano! Je čas, máme hrazí pro všechny v Česku! My nejsme fér, se už 7 let o to snažíme a díky vám v červnu jsme udělali velký krok dopředu. V červnu sněmovna poslala manželství pro všechny páry do druhého kola. To je super! Díky, zatleskejte si! Bohužel, díky hlasům ODS, KDU, ČSL, SPD a ANO, sněmovna poslala do druhého kola také ústavní zákaz rovných sňatků. Hanba jim! Pokud by tohleto náhodou prošlo, tak to zabetonuje naši budoucnost na desítky let. To nesmíme dopustit. Proto vás teďka prosím o pomoc. My fakt ty příští 2-3 měsíce budeme potřebovat vás. Prosím, napište premiérovi Fialovi, premier@vlada.cz, že nechcete ústavní zákaz rovných sňatků, že chcete manželství pro všechny páry, že chcete patřit na západ tak, jak nám sliboval. Dejme společně stopku ústavnímu zákazu. Proto my s váma si teďka chceme udělat selfie s červenýma kartama, kterým dáme stopku ústavnímu zákazu. Pojďte s náma dát stopku ústavnímu zákazu. Díky!